celý den jsem se těšila, až poběžím. Toto jsou slova Evy Hasarovej, pacientky Masarykovho onkologického ústavu, ktorá sa vyliečila z leukémie. Spolu s ňou sa behu zúčastnili desiatky lekárov, pacientov, zdravotníckého personálu, ale aj široká verejnosť. Máme prihlásených 60 týmů, takže věříme, že bude výborná atmosféra. Máme tady spoustu fanoušků. Dneska zastupujú pacienty, kteří prodělali chemoterapii a sú vyléčení. I po léčbě se dá sportovat. Cieľom behu bolo podporiť ľudí, aby sa nemocniciam nevyhýbali, ale naopak sa starali o svoje zdravie a mali záujem o liečbu. Jedná se o propojení zdravotníků s pacienty, popularizace vlastně pacientských organizací a takovou inspirací vlastně byl Bostonský maraton. Na organizaci behu se spolupodílela i Fakulta sportovních studií. U nás na fakultě pořádáme intervenční programy pro onkologické pacienty, takže se to vlastně samo nabízí, abychom pomohli s touto akcí. No bylo to náročné, ale asi se to neměřilo, si myslím já, takže jsem šťastná, že jsem doběhla. Vzdor věku a po léčení, takže mám hroznou radost, že jsem doběhla, že jsem to nevzala. Účastníci bežali v rámci festivalu Brno na růžovo. Kampaně zamerané na prevenciu a včasnou léčbu rakoviny prsníka u žien. Beh byl zároveň před programem 45. brněnských onkologických dní. Pre Muni TV Jozef Michal a Natália Lohyňová.